Dobrý den, já budu trošku kratší. Pochopitelně my vnímáme Litvínovu školu jako vrchol našeho léta v Uherském Hradišti. Máme v Uherském Hradišti spoustu akcí v průběhu celého roku, které podporujeme, které propagují město. Nicméně Letní filmová škola je taková naše stálice, která už díky té dlouhodobosti patří k těm nejvyšším akcím v Uherském Hradišti dlouhodobě. Pochopitelně je to rok od roku, to bývá horší s těma finančníma prostředkama, to všichni velice dobře víme, tak my se snažíme Letní filmové škole pomoct i v době, kdy nebo jsme se snažili pomoci v době, kdy to nebylo tak jednoduché, kdy jsme jaksi museli trošku zvýšit ten náš příspěvek, ale víme, že nám to jako městu přináší také hodně, nejenom protože tady se v tomto období, kdy Letní filmová škola probíhá, soustředí větší množství lidí, ale si myslím, že je to o tom také, a teď paní řekla jasně, že letošní rok bude trošku blížší pro hradišťáky, tak jsem to určitě o tom možná i budete mluvit, že to ocení i naše veřejnost v Uherském Hradišti o to víc, a já si myslím, že Letní filmová škola do budoucna nemusí mít strach o to, že by přišla o jednou z hlavních sponzorů město Uherské Hradiště, a přeji Letní filmové škole, aby letošní průběh byl bez problémů a hlavně aby přálo počasí. Děkuji.